Ahoj děti. Na straně označené M prázdný kruh pokračujeme druhým cvičením. Nejdříve si společně přečteme zadání. Říkej a vybírej. Tak nejdříve si řekneme, co máme za obrázky v myšlenkové mapě. Tak začneme tady. Já obrázek označím, chvíli počkám. Míč Kočka, most, motýl, mrak, rohlík. Splnili jsme první část, a teďka vybírat. Co máme vybírat? To se dozvíme uprostřed myšlenkové mapy. Slova, která začínají na m. Tak fajn míč. Mám tady udělat křížek nebo ne? Říkáte, že ano. Míč m. Tady. Mám nebo nemám? Tak pozor, někdo říkáte, že ano a někdo říkáte, že ne. Je to kočka. No, jenže já slyším, že někdo té kočce dal jméno, že je to jejich micinka. Tak tady Záleží na vás. Jestli je to vaše micinka, tak micinka opravdu začíná na m. Křížek tam bude. Ale pro mě je to kočka, takže já si tam ten křížek neudělám. Jedeme dál. Co pak je tady? Most a? Křížek tam mám udělat. Dobře, tady. Motýl. Dobře, já si tam ten křížek udělám, ale někdo víte, jak se ten motýl jmenuje, že jo? No, já myslím Perleťovec, ale to by tam nebylo M. Ale pro mě je to motýl, dobře. Tady mrak, křížek, mi napovídáte a tady rohlík, že ne. Dobře, takže míč, most, motýl, mrak mají na začátku M. Výborně. Tak jdeme pokračovat ještě interaktivním cvičením. Co pak uděláme tady? Takže tady je co na obrázku? Aktovka. Aktovka začíná A nebo M? Ukažte mi. Výborně. A. Zelený rámeček máme správně. Takže Řekněte si, co je na obrázku, a ukažte mi, kterým písmenem začíná. Počkám. Míč M. Jedeme dál. Děkuji za nápovědu. Most začíná na M. Mhm. Tohle není nic na M, to je ananas. Ten začíná na A. Motýl. M. Děkuji, že mi to vždycky ukážete na té obrazovce. A někomu dělá problémy si vzpomenout, co to je. Děkuju, Angrešt. Začíná na A. Čekám. Mrak. A je tady ještě jednou ta aktovka, a to bychom šli znovu dokola. Výborně. Takže jsme vyřešili myšlenkovou mapu a vybrali jsme slova, která začínají na m.